Pojď se mnou strávit následujících 48 hodin mezi tím, co odehraju 2 party v Českých Budějovicích a v Šumperku. Momentálně je 5 odpoledne a já se dám na vlak z Prahy do Českých Budějovic. Do Českých Budějovic přijedu tak v 7 hodin večer a na té party, kde hraju, tak hraju od 9, takže ve vlaku a pak ještě ve městě budu mít dost času se různě připravit. Dám rychlou véču, pak si budu tak 3/4 hodiny připravovat ještě písničky a jedem do klubu. Právě mi fleška v počítači napsala, že je skoruptovaná, takže snažím se to nějak fixnout, protože momentálně nemůžu přečíst žádný písničky. Kdybych byl úplně v nouzi, tak můj program, ze kterého hraju, se dá propojit se Spotify a tam já mám uložených hodně playlistů, takže bych to mohl odehrát odtud, ale ideálně bych to měl z té flešky. Reálně je mi fakt fyzicky špatně. Mám to všechno natahaný ve Spotify, ale nevím, jestli ten klub tam bude mít signál nebo Wi-Fi. Nechci na to spolejhat. Nevím, jak to udělám zítra, protože všechny banger klubový písničky, mashupy, tak jsem měl na té flešce. Jsem setupnutý, internet funguje, takže všechny písničky mám online. Proč tady jsme pro pořádný oldies? Já jsem se reálně ani nepodíval do backstage, prostě jsem přišel k DJ pultu, tam hodil svůj baťoch, rozbalil si svoje věci a 7 hodin v kuse hrál a pak prostě odešel. Jsou 4 ráno. To znamená, že mám 20 hodin na to se nějak rozumně vyspat, přesunout se do Šumperku, což je 4hodinový přejezd, vyřešit můj problém s koruptovanou fleškou, připravit se na tu show, ubytovat se, třeba se i najíst, ještě vymyslet, co postnu na můj Instagram a mý přítelkyně, protože jsem si jak největší genius vymyslel výzvu, že musím postovat každý den, jinak se mě strhne 1000 na charitu. A samozřejmě to na tenhle víkend nemám předpřipravený. Nutno říct ale, že navzdory tomu, jak mi bylo nablití, když jsem zjistil to s tou fleškou, tak jsem si to brutálně užil. Jakože reálně prostě jedno z mých nejlepších hraní. Hrál jsem prostě oldies, Madonna, Helena Vondráčková, 2000, úplná všeho chuť prostě. A bylo to fakt super, lidi vibili. To, že vyšel Michael Jackson film před nedávnem, se velice hodilo, protože lidi hodně vibovali na Michaela Jacksona. Je celkem zajímavý vidět, že takhle vlastně ty trendy ovládají tu hudbu, protože já vím, že jsem Michaela Jacksona pouštěl ještě tehdy na Halloween. Zdaleka nevibovali lidi tolik jako teď. Stejně jako na Beauty and a Beat od Justina, takže je to zajímavý. Člověk prostě musí sledovat trendy, aby pouštěl dobré písničky. Je zhruba 11:30, já jsem se probudil tak v 9 a hnedka jsem začal řešit tu moji skoruptovanou flešku. Našel jsem ještě jeden způsob, jak by se to mohlo spravit, nicméně to znamená, že to musím nechat šrotovat prostě několik hodin, ale k tomu se hodí teďka můj 4hodinový přejezd. To znamená, že já si dám notebook vedle na sedadlo spojjezdce a budu doufat, že se to spraví. Reálně nevím, co bych dělal, kdybych prostě nebyl technicky zdatnej, bych prostě včera nebo dneska vůbec nevystoupil. Jako práce toho DJ není to jenom míchání písniček, ale musíte prostě mít pohlídaný tohle, musíte dealovat s lidma, který prostě za váma chodí, že chtějí hrát různé písničky a zvlášť na oldies, kde prostě každý má trošku jinou představu o tom, co oldies jsou. Někdo má rád Davida Bowieho, někdo má rád Helenu Vondráčkovou, někdo má rád Rybičky 48. Ale věřím, že jsem vyhověl všem. Organizátoři té party, který si mě tam pozvali, tak byli mega spokojení. Lidi tam se mnou vibovali u pultu. Bylo to super. Let's set fire to the heavens. Turn the motherfucking speakers to 11. This is Spinal Tap.
Jsou 4 odpoledne, což byl přesně můj plánovaný příjezd. Mezitím se mi v autě hopefully spravila ta fleška. To zkusím, až budu na pokoji. Takže já se teď půjdu ubytovat, zkusím splašit nějaké jídlo, posprchuju se a půjdu se připravovat. Chlebíčky, pizza, žemle a Red Bull, protože opět nevím, dokdy se to dneska bude táhnout a zítra mám 3hodinový přejezd a ještě musím se stříhat tohle video. Jestli to vypadá, že jsem se nepřevlíknul, tak já mám jenom 2 úplně stejný černý trička. No a taky jsem si uvědomil, že je na čase otestovat, jestli jsem zachránil svoji flešku, protože jestli ne, tak mám opět problém, ale co jsem viděl už předběžně na noťasu, když jsem měl tou cestou, tak by to mělo být v pohodě. Tak, snad jo. Ale všechno vypadá, že tam je, takže snad v pohodě. Díky bohu. Trošku mi buší srdce, nevím, jestli to je tím, že jsem nervózní, protože jsem včera na Instagramu toho Majalesu viděl, že třeba Ben Kristoval tam šel pak na afterparty a byl tam s tím DJem. A já teď slyším, jak PTK dohrává vedle a říkám si, ty vodo, co když taky přijde, ale jako asi ne, podle mě pojede hned domů. Nicméně nevím, jestli to je tím, že bych byl nervózní, nebo tím, že jsem nespal, mám v sobě Red Bull a buší mi srdce z toho. Každopádně jdu, dám si asi 1 pivo nebo 1 panáka na kuráž, ať se prostě hodím do pohody a jak to odehraju. Jak moc jako nepobírám, že je světlo, tak mi to jako nedošlo. Za 5 hodin mám checkout, takže mám tak 4,5 hodiny spánku. Dám si budík asi na 9:30, vyjedu prostě v 10 a uvidíme. Za mě to hodnotím velice kladně. Majitel, který tam dokonce i DJoval, tak byl hrozně fajn. Už mě znal jako dávno. Byla s ním sranda, pozval mě na panáka, pak tam DJoval i jeho syn. A když já tam měl svůj prostě třeba 1,5 hodiny dlouhý set, tak jako fakt jsem si to užil jsem se do toho, byl jsem úplně bez starostí, fleška fungovala, takže myslím si, že je hodně dobrý. Ready. Teďka je akorát tak 10 hodin ráno, takže poslední, co mi zbývá, je přesunout se do Prahy. Je to tak 3hodinová cesta, takže jdem na to. Je 13:30 a já jsem právě dorazil do Prahy. Já se půjdu domů jenom převlíct a pak pojedu do kanclu, kde půjdu se stříhat tohle video a tím skončí těch šílených 48 hodin. No ještě než se vrhnu na stříhání, tak půjdu pořešit nějaký content na můj a přítelkyně Instagram a pak půjdu na to.
Je 5 odpoledne, což znamená, že právě uplynulo těch 48 hodin, který jsem říkal na začátku videa. A já jediný co, tak půjdu teďka stříhat tohle video, aby vyšlo ještě před půlnocí. Za mě to bylo fakt super, já jsem si to hrozně moc užil. Organizátoři u obou akcí byli hrozně milí a já jsem se svým výkonem spokojený, udělal jsem to nejlíp, jak jsem mohl. Myslím si, že lidi se taky bavili, to samo o sobě můžete vidět na těch videích. Nicméně já vím, že tady to nekončí, já mám toho ještě tolik co nabídnout, takže se těším na všechno další, co bude. No to je všechno. Tak čus.